Chlapci, dám to do ztráce, ale konečně jsme Morara dostali tam, kde ho potřebujeme mít. Teď už bývá udělat jen poslední krok. Odstranit ho. V jeho části města se krade, loupí, vydírá, pořádá ilegální loterie. Jenom tam kvetou herny a bordely. A co je nejvíc skandální? Drogy? Prdajs! Skandál je, že my z toho nemáme ani dolar. Proto se všechno změní, jakmile Morara odstraníme. Celá jeho organizace se zhroutí a všichni ti drobní podvodníci, zloději a kriminálníci se mezi sebou vyvraždí, když mezi ně někdo nevnese pořádek. Dnes nadešel den, kdy se konečně toho parchanta můžeme definitivně zbavit jednou provždy. Pauli nachystal plán, jak to uděláme. Jo, přesně tak. Rozhodil jsem sítě svých informátorů a vypadá to, že dneska máme jedinečnou příležitost toho zmetka dostat. Morello má strach o svůj zadek a tak se skoro vůbec neukazuje na veřejnosti a všude jezdí ve svý neprůstřelný zasraný limuzíně. Zavřený jako v nějaký zatracený konzervě. Ale dneska vyleze ven. Půjde se ukázat mezi lidi, půjde mezi smetánku, půjde do divadla. A my tam budeme a taky mu něco ukážeme. Já nevím, není to zbytečně moc riskantní? Ne, právě naopak. Máme jedinečnou příležitost oddělat ho na veřejnosti. A všem tak ukázat naši moc. Jo, a uděláme to takhle. Počkáme si před budovou, až skončí představení. Lidi začnou vycházet ven, nastane ohromný zmatek a do toho se vymotá Morello. Ty jo, gorily nebudou mít moc šancí si nás všimnout dřív, než zaútočíme, a pak už bude pozdě. Hlavně na sebe nesmíte upozornit dřív, než se objeví, abychom ho nevyplašili. Takže žádný střílení. Zbraně vytáhněte teprve, až se ukáže. Určitě ho poznáte. Morello chodí furt v bílým obleku. Ten moc lidí dneska nenosí. Takže dohodnuto. Každý z vás si u Vincenza vezme Thompsona nebo Luparu, dojdete před divadlo na Central Island a počkáte, až Morello vyleze ven. Potom to spustíte. Představení končí v 9 hodin, takže koukejte, ať jste tam včas. Mělo by to vyjít, takže se mi bez jeho skalpu domů nevracejte. Dobře, pane. Tak jdeme na to, kluci. Do prdele. Kurva. Wow. Jo, dost dobrý. Probo, jak jste to auto spravili? Mě se neptej, to sám. Proč nejsi mechanik, Same? Je to na něj moc špinavá práce. Takže to vy jste zabil Morella. To musel být pocit, co? Slavili jsme. Salieri byl samozřejmě nadšený. Ovládli jsme skoro celé město. Zdálo se dokonce, že konec krve prolitím. Vážně jsem si připadal jako král. Jenže to trvalo jenom chvíli a pak mi došla strašně trapná věc. Když se mohl já, taková nula, zabít nejmocnějšího chlápka ve městě, k čemu mu pak byla ta jeho moc? Kdyby mocnej nebyl, asi by žil ještě teď. Došlo mi, že člověk může být mocný a silný, jak chce, ale vždycky se najde někdo mocnější a silnější, kdo mu dřív nebo později zatne tipec. A k čemu vás tahle úžasná myšlenka teda dovedla? K tomu, že tahle nenasytnost je na hovno. Když nemáte žádný prachy, říkáte si, že by vám bohatě stačilo mít pár doláčů měsíčně. Když je dostanete, řeknete si, že pořádný auto by taky nebyla špatná věc. A pak jste najednou starosta a přemýšlíte, jak se stát prezidentem, a jako prezident se nejvíc zajímáte o to, jak porazit Německo ve zbrojení. Jenže člověk by se musel stát bohem, aby to zadosti učinění bylo kompletní, a to bohu dík nejde. Celá tahle strategie šplhat v ostatní po zádech nahoru má navíc jednu zásadní slabinu. Celou cestu si totiž musíte dávat bacha na to, aby náhodou někdo nevylez po těch vašich fejš než vy. No a tak mě napadlo, jestli by nestálo za to změnit malinko svoje životní priority. To zní skoro jako příběh z Bible. Opravdu děsná sranda. Víte, co mě ale nakonec dostalo? Tohle. Kdo to je? To je z roku 1920. Ten starší pán, to je Don Pepone. Ty dva mladší, to jsou Salieri a Morello. Tahle fotka mě přesvědčila o tom, že takovýhle život je zhoubný. Morello byl Salieriho přítel a oba dělali velitele Peponeho regimentu. Ve 20. letech ale nechali Dona Pepone zavraždit kvůli nějakému kšeftu. Jinak si toho chlapíka Salieri dodnes váží a měl ho asi docela rád. Pak si rozdělili město a začali každý vládnout. A potom spolu začali soupeřit na život a na smrt. A já jsem byl Salieriho smrtící nástroj, jak zabít nejlepšího přítele a nedívat se mu přitom do očí.
Došlo mi, že všechny ty lidi, se kterýma jsem byl tak rád, všichni moji přátelé jsou taky takoví. Že se mi může stát přesně to samý, že se prostě jednou otočím na Paulího a uvidím ústí jeho pistole. Že si zkrátka nemůžu být ničím jistý. Jednou nahoře, jednou dole. A když dole, tak úplně na dně. Smrtelný riziko jste ale přece podstupoval každý den. Bejt pistolníkem u mafie není procházka růžovým sadem. Jak vás tak poslouchám? Víte, je rozdíl, když jste v akci, když máte v krvi spoustu adrenalinu a bojujete o život s nepřítelem, který prožívá to samý. Jste dva vojáci, který předem věděli, do čeho jdou a záleží jenom na vašich schopnostech, kdo přežije. Je to stejný jak ve válce. Ale pocit, když nemůžete věřit ani svýmu nejlepšímu příteli, je strašný. Jste sám a smrt může přijít odkudkoliv. Když v noci nemůžete usnout a přemýšlíte, jestli ten vtípek, co vám řekl nejlepší kámoš, byl jenom vtípek, nebo jestli se máte připravit na popravu. Člověk prostě potřebuje někoho, komu může věřit.